Dobrý večer, já vás tady vítám v takovou jiném počtu. Jmenuji se Jakub Fischer, jsem z uskupení Jelev, které pozvalo milou Jasmuheen sem do Prahy. A chtěl bych vám, nebudu to teda zdržovat, chtěl bych vám jenom říct dnešní program. Takže nejdřív bude vyprávění, potom po vyprávění pravděpodobně bude přestávka malá. A po přestávce bychom si dali nějaké dotazy, třeba vlastně vás, a potom bude malá meditace. Takže vás tady všichni vítám a teď vás prosím přivítejte paní Jasmuheen. Thank you. It's a beautiful welcome. Thank you very much. Moc hezké přivítání, děkuji. You know, I was here many years ago because many people told me what a beautiful city Prague was. So eventually I had a few days during one of my tours and I came as a tourist and they were right, it is a beautiful city. Byla jsem v Praze před několika lety, byla jsem tady jako turista, protože mi pořád všichni říkali, jak je Praha nádherné místo, tak jsem sem přijela, opravdu jsem si prošla všechna ta místa historická a všichni měli pravdu, Praha je nádherná. And when I was here, I asked my angel friends that if it was for the highest good of my work, that I do come back one day and tell some stories. A požádala jsem nahoře, abych se mohla jednoho dne vrátit a právě tady pár příběhů. Because as Jacob said, one of the things I like to do is just share stories with people because they tend to remember this. A protože tak, jak říkal Jakub, já velmi ráda jenom vyprávím a sdílím příběhy, protože pak si lidé ty příběhy lépe pamatují. So tonight we're going to begin with just sharing a few little stories from my life because people of course are always curious about other people's lives. Takže dnes začneme tím, že vám povyprávím několik příběhů ze svého života, že všichni vždycky hodně zajímají životy těch druhých. How many of you have come tonight because you're curious about this idea of living purely on prana, physically? Kolik z vás sem dneska přišlo, protože jste zvědaví a zajímá vás pránická výživa a žití jenom z prány? Yeah. Lots of people are very curious about this. Hodně lidí je hodně zvědavých. But you know, I never was. Ale já jsem nikdy nebyla. It was not something that ever interested me in my life. Nebylo to něco, co bych se zajímala. And I think sometimes gifts come to you when you're not looking. A myslím si, že někdy k vám přichází dary právě, když je nehledáte. For me in my life, I was interested in other stories. Mě vždycky zajímaly jiné příběhy. When I was very young, I came from a Christian tradition. My parents are from Norway. Já pocházím z křesťanské rodiny, mý rodiče jsou z Norska. And we were Lutherans, so I went to a Lutheran church. A byli jsme luteráni, takže já jsem chodila do luteránského kostela. And when I was 7 years old, I was very naive, I guess you could say, because I believed everything that the priest told me. A když mi bylo 7, byla jsem opravdu naivní dítě, protože jsem věřila všemu, co nám kněz povídal. But there are a few things that really touched me. A pár věcí mě opravdu zaujalo, dotklo se mě. One of the things the priest said was that Jesus said, all you have to do is ask and you'll receive. I thought, well, that's pretty cool. A jedna z těch věcí, co kněz říkal, bylo, stačí Krista požádat a dostaneš. A to se mi moc líbilo. He said Jesus talked about this kingdom of heaven within, that it was within, and I thought, well, okay, well, if that's true, show me. A také říkal, že Kristus mluví o království, které je v nás. A já jsem říkala, to je zajímavé, ale jestli to tak je, ukažte mi ho. For me, it just seemed like the most natural thing in the world to ask, and it sounded like a good place, this kingdom of heaven within.
Pro mě jako dítě bylo tou nejpřirozenější věcí žádat o dary a také žít v tom království, které je v nás. And I had a very beautiful upbringing. I had a really nice father, a very loving mother. A měla jsem štěstí na výborné rodiče, měla jsem moc hodného tatínka a milující matku. Lots of crazy brothers and sisters. Hodně bláznivých bratrů a sester. But my father always said to me, you know, if something interests you, honor your intelligence and do your own research. A tatínek vždycky říkal, když tě něco zajímá, opravdu z tvého vlastního zájmu, podívej se na to a prozkoumej to. And some of the research I was looking for, or the formula for, was how do you find this kingdom of heaven within that Jesus talks about? What's the formula? A jedna z věcí, které jsem se pokušela vyzkoumat, bylo, jak najít to království, o kterém mluvil Ježíš. Jestli existuje nějaký vzorec na to, jak ho najít. And so by the time I was 16, I was really lucky to meet some Indian Mahatmas who were traveling in my country, Australia. Takže když mi bylo 16, měla jsem to štěstí, že jsem potkala několik indických mahátmů, kteří cestovali po Austrálii. And they were talking about deep, esoteric subjects. A lot of the words were Sanskrit, and I really didn't understand too much at all. A oni mluvili o hlubokých ezoterických pravdách a používali hodně sanskritových výrazů a já jsem jim moc nerozuměla. But I liked their energy. Ale líbila se mi jejich energie. They were radiating something that touched my heart. Vyzařovalo z nich něco, co se dotklo mého srdce. It's kind of like in that movie when Harry met Sally, and in the restaurant she's doing what she's doing and everyone said, I'll have what she's having. A je to trochu jako ve filmu, když Harry potkal Sally, když Sally dělá v restauraci to, co dělá a všichni říkají, já bych si dal to, co si dává ona. Did any of you see that movie? Viděli jste někdo ten film? Oh, it's not relevant here. But she was having a good time. Ale ona si rozhodně užívala. And that's what I felt was coming from these Mahatmas, that they were really having a good time in their life. A to bylo to, co jsem cítila z těch mahátmů, že si život opravdu užívají. They were radiating a peace, they were radiating a contentment, and it was feeding me. Vyzařoval z nich klid a spokojenost a to mě vyživovalo. So I really had this feeling that whatever they've got, I want it. Takže jsem měla pocit, že cokoliv mají oni, chci to taky. And so after a little bit of time went by, I was taught by these Mahatmas 4 very powerful techniques that came from the ancient Vedas. And as you know, the Vedas are about 5,000-year-old scripture. Takže jsem se potom od mahátmů naučila věci, které pocházejí z prastarých véd. A jak víte, tak védy, to jsou nauky staré i 5000 let. And I was really fortunate because the very first day that I sat down to meditate, a měla jsem velké štěstí, protože první den, kdy jsem si sedla k meditaci, my whole being exploded with so much light, especially through the third eye. Moje celá bytost explodovala takovým množstvím světla a obzvláště skrz třetí oko. And with the light came love. A s tím světlem přišla láska. Very unexpected, both the light and the love. A pro mě to bylo velmi nečekané, jak to světlo, tak ta láska. But it was such a powerful rhythm of love that in that moment I just became completely addicted. Ale bylo to tak silný zážitek, že v ten okamžik jsem se stala úplně závislou. It was like, you know, when you get a bottle of champagne and you shake it up, then you take the cork off and Bylo to jako když si představíte, že natlakujete láhev šampaňského, pak vystřelíte špunt a šampaňské vám vystříkne ven. It was like that. Bylo to přesně It takové. was like an explosion inside of cosmic champagne. A vnitřní exploze kosmického And šampaňského. for me it was just so incredible because I realized in that experience that I wasn't my mind, I wasn't my body, I wasn't my emotions, I was something far more. A bylo to úžasné, protože já jsem si uvědomila, že já nejsem moje tělo, že nejsem svá mysl, že nejsem své emoce, ale že jsem něco daleko většího. It was the revelation of my essence. A to bylo odhalení mé vnitřní esence. And I realized that it was coming from that kingdom of heaven within me, such a pure and perfect place. A já
jsem pochopila, že pochází z toho vnitřního království a je to tak čisté místo. And even though it didn't last for very long, A přestože ten zážitek netrval moc dlouho, it was enough and I wanted more. bylo to dost, nebo stačilo to a já jsem chtěla víc. So then I had to do what my Indian guru said. Takže jsem musela začít dělat to, co mý indičtí gurové říkali. It was like, well, if you want more, then you have to do your meditation every day. Říkali, pokud chceš víc, musíš každý den meditovat. And you have to get involved in service, selfless service. A musíš se také zapojit do služby, nesobecké služby. You have to spend time in the company of truth. Only use your voice for words of truth. A musíš se také obklopovat pravdou a propůjčovat svůj hlas pouze pravdě. And so that's how I began to live. A tak jsem začala žít. While all my girlfriends were out in discotheques chasing the boys, Všechny moje kamarádky chodily na diskotéky a honily se za klukama. my life was committed to the path of the yogini. Já jsem se odevzdala cestě jogínů. Because I'd had an experience that was so seductive, I just wanted more. Protože jsem zažila něco, co bylo tak úžasné, že jsem prostě chtěla víc. And I realized that this was a rising of divine love. A pochopila jsem, že tohle byl vzestup božské lásky. And I also realized that in the rising of this divine love, I was absolutely free from all hunger. A uvědomila jsem si, že při tomto okamžiku, v tomto zážitku, jsem byla zbavena veškerého svého hladu. There was no physical hunger, no emotional hunger, no mental hunger, no spiritual hunger. Neměla jsem ani fyzický, ani emocionální, ani mentální, ani emoční hlad. So for the next 20 years, that's what I did. My service, satsang, meditation, like a good yogi. Takže po dalších 20 let jsem opravdu žila jako správný jogín, meditovala jsem, sloužila a dělala všechno, jak jsem měla. And during that time, I lived another life as well. Ale v té době jsem taky měla jiný život. I lived another life that gave me great gifts. Prožívala jsem život, který mi přinesl velké dary. I got married, I had babies. Vdala jsem se, měla jsem děti. I had a career as a computer programmer. Měla jsem kariéru jako počítačová programátorka. Now I'm a grandmother with 3 grandchildren. Teď mám 3 vnoučata, jsem babičkou. And this life gave me so many amazing gifts. A i tento život mi dal tolik úžasných darů. My children became my gurus as well. Mé děti se také staly duchovními učiteli. And also my husband, all of that taught me many, many things like patience, persistence, perseverance. A také můj manžel, všichni mě učili spoustu věcí, jako trpělivost, vytrvalost. All those beautiful things we learn from having families. Všechny ty věci, co se učíme v rodinách. So in 1993, I was guided to undergo another spiritual initiation. A v roce 1993 jsem byla vedena k další duchovní iniciaci. And I had one motivation. A měla jsem jedinou motivaci. I just wanted to come into a deeper state of divine marriage. Chci se dostat do hlubšího stavu božské svatby, spojení. What people would call ascension. To, co se někdy nazývá ascension. And I was hoping this 3-week initiation that you now know of as the 21-day process would give me that gift. Doufala jsem, že ta 3týdenní iniciace, kterou teď všichni znáte jako 21denní proces, mi právě tento dar přinese. Instead, it gave me the gift of freedom from never needing to take physical food anymore, which for me was quite a strange gift. A místo toho jsem dostala dar, že můžu žít bez fyzického jídla, což pro mě byl poměrně zvláštní dárek. And it's an interesting life because after a while people notice when you're not taking physical food anymore. A bylo to zajímavé, protože po nějakém čase si lidé všimnou, že nejíte. And then people would say, you've got to eat. If you don't eat, you die. A začnou vám říkat, musíš jíst, když nebudeš jíst, umřeš. But there was an energy that I'd hooked into that just allowed me to be really free from all of that. Ale já jsem se napojila na takovou energii, která mi umožnila se tohoto všeho zbavit. At first I lost weight because I expected to.
Nejprve jsem přišla o nějaká kila, protože jsem to tak čekala. Until I got to a point where I realized that this physical body actually belongs to my essence. Než jsem si uvědomila, že toto fyzické tělo náleží mojí vlastní esenci. And so one day with great heartfelt surrender, A tak jsem se jednoho dne odevzdala. I said to my essence, Řekla jsem své esenci, you know, this is your body. tohle je tvé tělo. You're already feeding it. A ty to tělo vyživuješ. And so now I surrender every cell, every atom, every molecule to you. A teď tedy odevzdávám každou buňku, každý atom, každou molekulu tobě. Just make me the weight you want me to be. Takže ať mám takovou váhu, jakou podle tebe mám mít. And in 3 weeks I put on 8 kilograms of weight, no food. A já jsem přibrala 8 kilogramů bez příjmu fyzické potravy. Such an unexpected experience. To byl tak neočekávaný zážitek. And again showing me that when we are really in alignment with the one whose body this belongs to, all sorts of miracles can happen. A ukázalo mi to, že pokud jsme opravdu ve spojení s tím, komu naše tělo opravdu náleží, mohou se stát různé zázraky. And then for me began the journey of coming out and traveling a lot at the insistence of my inner plane light being friends. A já jsem začala hodně cestovat a potkávat se s lidmi, kteří jsou tak nějak naladění na stejnou vlnu. Over the last 20 years, because I've been nourished in this way for nearly 20 years. A to všechno po posledních 20 letech, protože takto se vyživují již skoro 20 let. For me it's been so interesting to meet all the different people in our world with their different reality bubbles. A je pro mě velmi zajímavé potkávat všechny možné lidi z celého světa a jejich vlastní bublinky reality. In the beginning we come together and some of the audience would be like this. Když na začátku přijdu, tak někteří z diváků jsou hodně zasmušení. I don't think I believe you. Asi ti nevěřím, tak nějak. So skeptical. Hodně skeptičtí. And for me it was so interesting because I was so naive. To bylo pro mě hodně zajímavé, protože jsem v té době, nebo na začátku byla hodně naivní. I thought everybody had experienced divine love. Myslela jsem si, že všichni zažili božskou lásku. You know, I thought everybody had some sort of experience of this either in church or in their meditations. Myslela jsem si, že to zažil úplně každý, ať už v kostele nebo v průběhu meditace. I didn't realize that people would see this as something so impossible for a human system. Nedošlo mi, že pro někoho to může být tak nemožné, nebo tak nemožná představa, tak nemožná věc pro lidský systém. And we know now that for people who hold certain brainwave patterns, it is impossible. A teď už víme, že pro lidi, kteří jejichž mozek funguje na určitých vlnách, je to opravdu nemožné. And I always call these the brainwave patterns of busyness. Já tady těm vlnám říkám vlny takového spěchu. I call it busy beta frequency brainwaves. Říkám jim zaneprázdněné, ustarané mozkové frekvence. And some of you know these frequencies, I'm sure. A někteří z vás tyto frekvence také znají, tím jsem si jistá. When I was raising my children, working a full-time job, all of that, I was often also in busy brainwave frequency patterns. Když jsem vychovávala děti a do toho jsem měla zaměstnání, také jsem často byla v těchto vlnách. And they're the sort of patterns that go like this. A jsou některé vzory, které takto fungují. Oh my God, it's 6 o'clock, the children will be getting up soon and I've got to get ready to have their breakfast, but I'd like to meditate beforehand and maybe I've still got to put on some washing, and then after I've given them their breakfast, I've got to get them ready for school, and after school, I'll drop them off at school, and then I've got to get to work, and I've got to work till whatever, and then I've got to go and do the shopping, and I've got to get that, and then I've got to get dinner and check their homework, and then when I've done the homework, then I've got to get the stories, I have to read them a story, and then if I'm really, really lucky, maybe I'll get some time to meditate afterwards. And then I can shower, do some more washing, and I should be in bed by 10 o'clock. And then I'll get up in the morning and I'll do it all over again. Prý mám říct jenom, že to byl hodně zaneprázdněný den. Já jsem si
Chtěla jsem se dát cvičení, ale tak bylo to, asi jste to pochopili. Just stuff, busy. Jenom prostě taková ta běžná zaneprázdněnost každodenní. For people who are in that busy beta brainwave frequency, then of course they're living far away from their essence. A samozřejmě pokud lidé se pohybují hlavně v těchto vlnách, tak se vzdalují svojí esenci. Always related to their personality self. A jsou vždycky spojení se svým osobnostním bytím. But maybe after a while we get tired of that. Ale za určitou dobu se maybe we decide we need a bit more peace in our life. Rozhodneme se, že potřebujeme v životě trochu víc klidu. So maybe we start doing a yoga class. Takže začneme chodit na jogu. Or maybe we start meditation. A nebo začneme meditovat. And then our brainwave patterns shift into that alpha frequency that's a little more peaceful. Takže se naše mozkové vlny překlopí do hladiny alfa, která je trochu klidnější. We get the clarity to step back in life, to act and not always be reacting to life. A dostaneme takový nadhled a jsme schopni v životě jednat, nejenom reagovat. And then we keep following our intuition, our inner guidance, as I know so many of you do. A potom dále následujeme svoji intuici a vnitřní vedení, tak jako určitě mnoho z vás. And our brainwave patterns change again. A naše mozkové vlny se opět změní. And we go into a nicer, slower frequency rhythm again that we call the theta frequency. A my se dostaneme do další krásné, příjemné, klidné frekvence a to jsou vlny theta. Then the body and the whole biosystem is living in a frequency closer to essence, to that divine source within. A potom celé naše tělo, celý náš systém funguje daleko blíž naší esenci, našemu božskému já. And we start to experience more grace in our lives. A v životě zažíváme daleko víc povznášejících We experience more magic, more synchronicity. Daleko víc kouzel a synchronicity. Our life changes, our rhythm changes. Náš život se mění a náš životní rytmus se mění. The brain acts differently. Mozek začne fungovat jinak. We find that we're more naturally clairvoyant, clairaudient, clairsentient because we're receiving more of the gifts of our essence, and our essence has so many gifts. A zjišťujeme, že jsme daleko více a přirozeně jasnozřiví, jasnoslyšní a také cítíme dopředu, protože naše esence nám tohle všechno napovídá. And as you know, those gifts are always there because essence is breathing us. A jak víte, tyto dary jsou vždycky přítomny, protože esence je to, co v nás dýchá. It's just we tend to live sometimes in a busy brainwave pattern that's in a different frequency to our essence. A jenom proto, že žijeme často, ponořujeme se do těch zaneprázdněných vln, které jsou vzdálené od toho, kde je naše esence. So then we meet doctors and nutritionists and they say, it's impossible to do what Jasmuheen's saying. A tak se potkáváme s doktory a s výživovými poradci a ty říkají, to, co Jasmuheen hlásá, to je nemožné. And they're right. A oni mají ale pravdu. Don't argue with them, they're absolutely right. Nehádejte se s nimi, mají úplnou pravdu. For someone who is always in busy beta brainwave pattern. Je to nemožné pro někoho, kdo je neustále v těch zaneprázdněných mozkových vlnách. But when somebody lives close to essence, in those versions that are very aligned to essence, then it's a completely different story. Ale pokud někdo žije v těch vlnách, které jsou daleko blížší naší esenci, je to něco úplně jiného. And so for me, when we come to a gathering like this, where I know people are curious about living on prana, takže když přijdeme na takovéto setkání, jsou všichni zvědaví, jak to funguje, ten život na práně. I always say to people, open to all the gifts your essence has, not just this one. This one's a little one, there's a lot more. Já vždycky říkám, otevřete se všem darům, které vám vaše esence přináší. Tohle je jenom jeden z nich, takový drobný dárek. And it's also a frequency that we just need to align to and then allow it to deliver its gifts. A existuje frekvence, se kterou se musíme propojit a potom ji umožnit, aby nás zaplavila svými dary.
A few weeks ago, I've been traveling now for nearly 7 weeks. I go home in a few days. Yes. Před pár týdny už jsem cestovala 7 týdnů, ale teď se vracím domů. As much as I love to be here with you, I also miss my grandchildren. Přestože jsem tady s vámi moc ráda, už mi chybí vnoučata. But a few weeks ago, I was in a seminar in Belgium. Ale před pár týdny jsem byla na semináři v Belgii. And this young man came up to me. I think he was from Romania. A přišel ke mně muž, myslím, z Rumunska. Living now in Belgium. No, he was in, Belgium. A myslím, že žil v Belgii. And he came with his girlfriend and she was really, really worried about him. A přišel s přítelkyní, která o něj měla velkou starost. He was very, very skinny. Byl hodně hubený. And he said to me he'd always wanted to be a breatharian. A řekl mi, že si vždycky přál být breathariánem. And he thought that now was his time because everything he was eating, his stomach was rejecting. A říkal si, že teď přišel ten čas, protože cokoliv snědl, jeho žaludek to odmítl. So I said to him, what's your prana percentage? Tak jsem se ho zeptala, jaké je jeho pránické procento. He said, I don't know. On řekl, nevím. I said, well, that's the first thing we need to measure. A to je ta první věc, kterou musíme změřit. Because once we know your prana percentage, protože jakmile zjistíme tvé pránické then we procento, can determine whether your body is ready to be living fully on prana yet without taking physical food. zjistíme, jestli je tvé tělo připravené na žití čistě z prány, bez příjmu fyzické potravy. And he said, no, it must be right. A on řekl, ne, musí to tak být. Because my body's rejecting food. Protože moje tělo odmítá jídlo. I said to him, is your weight stable? Zeptala jsem se ho, jestli má stabilní váhu. His girlfriend said, no, he's still losing weight. Jeho přítelkyně řekla, že pořád hubne. When we read his energy fields, a když jsme se podívali na jeho energetické pole, we found that the reason his stomach was rejecting food was not because he was ready to be a breatharian, but because he had parasites. A zjistili jsme, že důvod, proč jeho žaludek odmítá jídlo, nebylo proto, že je připraven být breathariánem, ale protože měl parazity. And he wasn't giving the parasites the food they wanted. A nechtěl dávat parazitům jídlo, které oni chtěli. If he did eat before, he was eating raw food, which they don't like. They like complex carbohydrates. A on jedl čerstvou stravu a to oni nemají rádi. Oni mají rádi uhlohydráty. So they were complaining. A tak si stěžovali. Every time he ate something, they go, vždycky, když něco snědl, hodně se zlobili. So it wasn't his body rejecting food, it was just parasites complaining. Takže to nebylo jeho tělo, které odmítalo stravu, ale paraziti, kteří si stěžovali. And when we checked his prana percentage, a když jsme se podívali na jeho pránické procento, he was under 70%. Bylo menší než 70%. Okay, so that meant for 30% of his system, the body was fasting. A to znamená, že 30% jeho těla vlastně bylo v půstu, hladovělo. The body wasn't getting all its nourishment it needs from prana. Tělo nebylo schopné získávat veškerou výživu z prány. And so he couldn't stabilize his weight. A proto nemohl získat stabilní váhu. Then a few days ago in Bulgaria, a před pár dny v Bulharsku, I met another girl and she'd done the 21-day process and again she couldn't stabilize her weight. Jsem potkala dívku, která prošla 21denním procesem a také nemohla získat stabilní váhu. And again, when we checked her prana percentage, it was just over 70%. A opět, když jsme zkontrolovali její pránické procento, byla někde těsně nad 70%. I said, how do you feel physically? A zeptala jsem se jí, jak se cítí po fyzické stránce. She said, not too good. Řekla, že moc dobře ne. She was very skinny. Byla hodně vyhublá. Because her body had been fasting and living off itself for too long. Protože její tělo hladovělo a v podstatě žilo ze svých zásob příliš dlouho. She was getting some nourishment, but not enough. Nějakou výživu získávala, ale nebylo to dost. And so we asked her if she could start to take physical food again. Proto jsme ji požádali, jestli by mohla opět přijmout fyzickou potravu. Just enough to compensate so she didn't do damage to the physical system. Jenom tak trochu, aby to vykompenzovala, aby se nepoškodila fyzický systém. Because her body wasn't ready. Protože její tělo ještě nebylo připraveno. She said to me, but I feel fabulous emotionally.
Ale řekla, že se cítí výborně po citové stránce. That's not the important thing. Ale to není to, co je důležité. It's how does the body feel. Důležité je, jak se cítí naše tělo. This is an incredible biosystem and we have to treat it with love and honor and respect. Naše tělo je úžasný biosystém, ke kterému se musíme chovat s láskou, úctou a respektem. So I meet people all around the world who tell me that they did the 21-day process, but it didn't work for them. They went back to taking physical food quite quickly after. Setkala jsem se s mnoha lidmi, kteří prošli 21denním procesem, ale velmi rychle se opět vrátili k fyzické potravě. It's almost as if expecting that this spiritual initiation is going to, I don't know, create all the change that you want in your life, which was an expectation I had too. I thought if I did it, I might ascend, be completely enlightened. Pro některé je tady očekávání, že tento 3týdenní proces iniciace v podstatě jim pomůže dosáhnout osvícení. To bylo to tež, co jsem čekala já. Čekala jsem, že po těch 21 dnech budu osvícená a že vzestoupím. But I'm sure you've all come to understand that enlightenment is a never-ending journey. Ale myslím si, že všichni tady víte, že osvícení je nikdy nekončící cesta. Because we can always magnetize and hold more light, more love. Protože vždycky můžeme přitahovat ještě více světla a více lásky. So I've met many interesting people in these years. Takže v průběhu těch let jsem potkala mnoho zajímavých lidí. And as you know, in the mid-90s we wrote the book Pranic Nourishment, which has just been released here now. A v polovině 90. let jsme vydali knihu Pránická výživa, která právě šla do prodeje i tady. And while it has a lot of information in it, it doesn't have the complete picture. A přestože je v ní mnoho informací, není úplně kompletní. And I'd like you to remember that in 1993, when I did this initiation, the consciousness of the planet was very, very different. A prosím, všichni si uvědomte, že v roce 1993, kdy já jsem prošla procesem 21denním, bylo vědomí planety na úplně jiné úrovni. It's a tough initiation that requires discipline. Je to velmi těžká, náročná iniciace, která vyžaduje velkou disciplínu. But that's not the energy of 2012. Ale to nejsou energie letošního roku. The energy of 2012 is about joy, flexibility, fluidity. Energie roku 2012 jsou o radosti, flexibilitě a o plynutí. Then in 2002 I wrote the book The Food of Gods. V roce 2002 jsem napsala knihu Božská výživa, strava bohů. But that's a decade ago. Ale to je také před 10 lety. Again, the energies are very different now. Opět, dnešní energie jsou úplně jiné. And so what I'm finding is that people all around the world are just moving into a lighter state of being very naturally. A já zjišťuji, že mnoho lidí na celém světě se dostává do lehčího stavu bytí, daleko přirozenější, pomalejší cestou. As they work with the vibration of divine love. Protože pracují v souladu s vibracemi božské lásky. As they align more deeply with their own essence. Protože se daleko hlouběji spojují se svojí vlastní They're esencí. naturally receiving so many gifts. A proto přirozeně získávají mnoho darů. Including the gift of just finding they just can't eat the way they used to eat. Včetně toho, že zjišťují, že nemohou jíst jako dříve. How many of you here are already finding that you're naturally lightening up your diet? Kolik z vás zjišťuje, že přirozeně odlehčujete to, co jíte? Hands right up. Zvedněte ruce. And this is what I'm seeing all around the world. A přesně tohle říkám všude na světě. So during this weekend we're going to share many, many different things, but tonight, because I know not all of you are coming, A o víkendu se dozvíme mnoho dalších věcí, ale protože vím, že ne všichni se chystáte i na seminář, I'd like to start tonight with sharing some very beautiful tools. chtěla bych se s vámi podělit o nádherné nástroje. Because I think it's really, really important that firstly, everybody has a very quick way of always knowing the will of their essence. Myslím si, že je velmi důležité, aby všichni znali způsob, jak rychle zjistit, co si myslí vaše esence. I know that many people meditate, and when they're in the zone and they're in the right frequency, they get their inner guidance that they always trust.
Vím, že mnoho z vás, když meditujete, jste v těch správných frekvencích a získáte vedení, kterému věříte. But I know that sometimes that guidance doesn't always come quickly. It takes an alignment through meditation. A někdy to ale chvilku trvá, než to vedení přijde. And I know also that many people, when they meditate, they get guidance. They're not sure if it's their crazy monkey mind or their inner being guidance. A mnoho lidí, když medituje, si není jisto, jestli to je opravdu to jejich vnitřní vedení, které promlouvá, nebo jenom jejich bláznivá mysl. How many of you find that it's hard to tell the difference sometimes? A kolik z vás má tuto zkušenost s rozporuplným? Yeah, okay. All right. So we want to give you a beautiful, beautiful way of working with Esenc, of always getting the perfect answer for you. Takže my s vámi se dnes podělíme o způsob, jak získat vždycky tu dokonalou odpověď. And then share with you another technique and a way to check your prana percentage today. A pak se s vámi také podělím o to, jak zjistit, jaké pránické procento máte Because vy. once you know how to change your prana percentage and how to check it, then you can follow its guidance regarding when it is time for you to lighten up your diet to the degree that maybe you are one of those true breatharians. Protože když se naučíte zvyšovat svoje pránické procento a zjišťovat, jaké je, pak zjistíte, kdy jste opravdu připraveni se stát pravými breathariány. I'm not a breatharian. Já nejsem breathariánka. Not yet in this life. V tomto životě ještě ne. I like to drink. Ráda piju. Okay, I even have the odd cappuccino when I feel like it. Občas si dám cappuccino, když mám chuť. And people say, oh, Jasmuheen can't really be somebody who lives on prana because if she did, she would never have a coffee. A lidé říkají, že Jasmuheen nemůže žít na práně, protože kdyby to tak bylo, tak si nikdy nedá kávu. And I never had coffee till I started to live on prana. Isn't that strange? A já jsem nepila kávu předtím, než jsem začala žít na práně. To je zvláštní. But when I found I was traveling all around the world, and sometimes I'd be in Russia or in -degree temperatures with snow, and sometimes I'd feel like something warm. Ale když cestuji po celém světě, občas se vyskytnu někde, kde je opravdu velká zima a dám si ráda něco teplého. And I couldn't have anything healthy. A nemohla bych si dát něco zdravé. Because people would look at it and say, you can live on that. A protože by se lidi podivovali a říkali, jak víte tohle? Then they'd see me maybe having a warm hot coffee and they go, she's crazy, why is she drinking that? A když mě vidí pít kávu, říkají, jak se zbláznila, proč to pije? But one of the things we like to share with people is this isn't a path of rigidity. Ale hlavně bych vám chtěla říct, že tohle není cesta odmítání. And nor is it a path of denial. Stejně tak to není cesta popírání. It's a path of allowance and love. Je to cesta umožnění a lásky. When I look at the statistics of the book Pranic Nourishment or Living on Light with the 21-day process, Když jsem se podívala na statistiky úspěšnosti knihy Pránická výživa, kde je popsaný 21-denní proces, the long-term statistical success rate of this is 10%. dlouhodobá statistika úspěšnosti mluví o 10%. Okay, 1 in 10 people stay with it long term. 1 z 10 lidí dlouhodobě zůstává breathariánem. Then I look at the long-term statistics of the book The Food of Gods. A potom jsem se podívala na stejnou statistiku pro knihu Výživa bohů, And it's 70%. A tam je to 70%. 10%? 10%? 70%. 70%. 10%? 10? 70. 70. 10? 10? 70. 70. What do you think's better? Co si myslíte, že je lepší? Not sure. Nikdo tady není jistý. Why do we have a better success rate with the methodology we talk about in the Food of Gods? Proč máme lepší úspěšnost s metodologií, kterou jsme popsali ve stravě bohů? 2 reasons. 2 důvody. Emotional and social. Emocionální a sociální. The 21-day process is too quick for people's emotional bodies. 21-denní proces je příliš rychlý pro emocionální tělo. And while it will give people a gift, it cannot guarantee the gift of living on prana. A přestože vám dá určité dary, nemůže vám zaručit život z prány. Because the only thing that can guarantee that is your own individual frequency. Protože jediné, co vám to může zaručit, je vaše vlastní individuální frekvence.
frekvence. And the social implications of the 21-day process, again, it's too fast for most people socially. A co se týče sociálního zázemí, je to také příliš rychlé pro spoustu lidí právě z toho společenského hlediska. But when it's slow, Ale pokud jdete pomalu, natural, přirozeně, organicky, then it lasts. vydrží to. No struggle emotionally, no struggle socially. Nemusíte s ničím zápasit ani emocionálně, ani společensky. So one of the things I'd also like to check with you tonight Takže jedna z dalších věcí, o které se s vámi podělím, is it even in your blueprint to do this life? zeptáme se, jestli je to pro vás, jestli to je opravdu ve vašem božském plánu takto žít. You know, we all made pre-agreements before taking this embodiment. Protože my ještě než se vtělíme, máme nějaké závazky, které přijmeme ještě předtím, než se narodíme. Is this an agreement you made? Je toto ten závazek, který jste učinili? If it is an agreement you made, A pokud ano, what is so beautiful is that you will be given all the support you need to fulfill it. tak je na tom nádherné, že budete mít veškerou podporu, kterou potřebujete. And your methodology of fulfillment may be completely different to mine. A vaše metodologie a toho, jak toho dosáhnete, může být úplně jiná než ta moje. Because as you've already said, I'm finding all around the planet people just naturally eating less and less, and when they understand it's because prana can feed them, they're not worrying. A tak, jak jsem viděla tady, lidé prostě přirozeně jedí méně a méně a pokud postupně věří tomu, že je prána vyživí, nemají strach. It's just when they've not been educated into this reality that it can be a problem. Ale pouze to, že jsme v této realitě nezískali vzdělání a učili nás, že tohle je problém. It's like all the mothers and the grandmothers whose little starborn children are coming in and they're hardly eating because they're wired differently. Their brainwave patterns are different, their DNA is different. Všechny babičky a maminky se starají o hvězdné děti, které se narodí, ale jedí málo, protože jejich tělo a jejich frekvence jsou úplně jiné. How many of you know children like that? They hardly eat anything. Kolik z vás máte děti, které skoro nejí? Anyone with children like that? Někdo, kdo má takové And děti? there's a lot more coming in. A daleko víc jich ještě na Now, cestě. it's a problem if we don't understand what's happening. A je to problém, pokud nepochopíme, co se děje. But when we understand that they're just a new breed of light being children who are here just to radiate love and then naturally tune to those channels, then it's different. Ale pokud pochopíme, že to jsou nové bytosti světla, které přicházejí jenom, aby vyzařovaly lásku, pak je to něco úplně jiného. And you can use these techniques we're about to share with you to check. A můžete použít ty techniky, o které se s vámi podělím, abyste to zjistili. Because you are meeting more and more, we're all meeting more and more of these beautiful little kids who are so connected to their essence. They need so little except our love. Protože potkáváme čím dál víc dětí, které jsou tak úžasně propojené se svojí vlastní esencí, že nepotřebují nic jiného než naši lásku. Okay, so the first technique is the technique I like the best. První technika je ta, kterou mám nejradši. And I'm not going to tell you what to look for. I want you to experience it first. A neřeknu vám, co máte očekávat. Chtěla bych, abyste si to nejdřív zažili. And during the weekend we're going to work a lot with your essence giving you information. A o víkendu se potom budeme soustředit na esenci a na informace od esence. And of course a lot of the time the information is just confirmation. A to je všechno jenom o potvrzení.